Hezký den, vážení diváci, vítám vás u zpravodajství 19. týdne roku 2024, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Slavnostní ocenění záchranářů se uskutečnilo v Kulturním domě. Jiří Máška bude vystavovat na filmovém festivalu v Cannes. Házenkáři v nové sezóně považují finanční pomoc města za existenční. Společenský večer, během kterého vedení města ocenilo nelehkou práci strakonických záchranářů, se uskutečnil už po 12. Vedení zdravotnické záchranné služby oblastního střediska ve Strakonicích poděkovalo celému týmu záchranky za neskutečné nasazení, obětavost a vstřícnost v provozu a na výjezdech. Počet najetých kilometrů během výjezdů v roce 2023 je 289 214 kilometrů. To je, jako by objeli více než 7x kolem rovníku. Je to o tom, že lidé si zavolají tísnou výzvu na dispečing to zhodnotí a podle závažnosti pravděpodobné toho stavu toho pacienta potom vysílá buď posádku RZP, což je záchranář s řidičem, nebo u závažnějších stavů život ohrožujících potom ještě výjíždí RV posádka, kde sedí lékař a řidič záchranář. Na jevišti Kulturního domu byli starostou města Břetislavem Hrdličkou a místostarostou Jaroslavem Horejšem jmenovitě ocenění lékař Pavel Vojta, zdravotničtí záchranáři Jan Křenek a Jaroslav Šmolík, zdravotnická záchranářka Aneška Stulíková, zdravotnický záchranář Dominik Hodánek. Z pracovních důvodů se společenského večera nezúčastnili oceněný lékař Jaroslav Švára a řidič záchranky František Peller. A musím říct, že tady opravdu se všema těma složkama toho integrovaného záchranného systému fungujeme výborně. Opravdu výborně, nedochází na těch výjezdech k žádným třenicím, prostě všichni pracují. Obvykle to dost často to bývá tak, že pomáhají nám, protože ten lidský život samozřejmě na prvním místě. A nikdy jsem se nesetkala s tím, že bych kohokoliv od policie České republiky, městské policie, hasičů jako poprosila o cokoliv a oni mi řekli, že ne, nebo že mě v uvozovkách nebudou poslouchat, že jim nevelím. Ne, prostě funguje to perfektně, ta spolupráce na místě je naprosto excelentní. Součástí integrovaného záchranného systému je Policie České republiky. Mezi oceněnými policisty, kteří se v loňském roce podíleli na záchraně lidských životů, byli Milan Brown, který společně se Zuzanou Ortovou zachránil tonoucího muže z řeky. Pavel Pour a David Brown zase pomohli ženě z hořícího bytu. Michal Živnůstka a Jakub Petrák převzali ocenění za záchranu malého dítěte, které vylezlo na parapet okna ve druhém poschodí. Ze zdravotních důvodů na společenském večeru chyběla policistka Zuzana Ortová. K oceněným městským strážníkům patřili Petr Kadlec, Jan Šmolík a František Hadraba, který se ale pro nemoc společenského večera nezúčastnil. Jan Šmolík a František Hadraba byli oceněni za záchranu života dezorientované ženy v kolejišti. Ocenění od starosty města Břetislava Hrdličky a senátora Tomáše Fialy za oba převzal Jan Šmolík. Petru Kadlecovi bylo předáno ocenění za záchranu malého dítěte, kterému hrozil pád z okna. Na mě bylo teda rozhodnout, co dál, že jo? Protože všude zamčeno. Všiml jsem si teda, že nahoře v prvním patře je otevřená ventilačka chodby, tak protože vím, jak odjistit vlastně ventilačku a otevřít to okno, tak jedině vyšplhat prostě nahoru po vokapu, odháčkovat to okno, vlez dovnitř a pak vlastně zevnitř už šlo otevřít, aby mohli policie vlastně vstoupit a vlastně otevřít byt, protože nám ze zákona nepřísluší tato činnost. Následně nás teda vpustil dovnitř a my už jsme pak převzali ty řečené otěže a pokračovali jsme k tomu dotyčnému bytu, kde se měli nacházet, nebo mělo se nacházet to dítě v ohrožení, kdy vlastně následně jsme museli za pomoci síly překonat ty zamčené dveře, když na bouchání a výzvy nikdo nereagoval. Já všichni jenom doplním, že my jsme tam byli vlastně dvě hlídky, s kým, že my s kolegou jsme byli uvnitř domů na chodbě, vykopávali jsme dveře a druhá hlídka ta byla z druhé strany pod oknem a případně, kdyby to dítě spadlo, tak by ho chytali.
Oceněným lékařem za svou práci byl Miloš Sýkora ze Strakonické nemocnice, který se bohužel společenského večera nemohl zúčastnit ze služebních důvodů. Miloš Sýkora začínal na anesteziologicko-resuscitačním oddělení a zdravotnické záchranné službě. Postupně přešel na léčbu chronické bolesti a v poslední době se věnuje také pacientům v paliativní péči. Příjemnou atmosféru 12. společenského večera obohatil raut Strakonické euroškoly a kapela Trio Cross, které oceněným a pozvaným hostům hrálo k poslechu a tanci. Ve Strakonické knihovně se promítaly vybrané filmy 49. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Ecofilm 2023. Ve společenském sále Schmidingerovy knihovny diváci viděli během 5 hodin 6 krátkometrážních filmů s tematikou životního prostředí a jeho ochrany. Večer pod názvem Ozvěny ekofilmu připravila ekoporadna při Schmidingerově knihovně. Tak proč Ozvěny ekofilmu je vlastně možnost, jak zcela zdarma shlédnout snímky s environmentální tématikou, které byly zařazeny na minulém ročníku Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Ano, je to tu poprvé, vy jste tu možnost využili, budete v tom pokračovat? Uvidíme samozřejmě, jestli se to setká s nějakým zájmem, samozřejmě to vyžaduje nějakou trošku organizaci, malinko času, takže uvidíme, necháme to otevřené. Ecofilm je nejstarší mezinárodní filmový festival s tematikou životního prostředí v Evropě. Od roku 1991 je jeho hlavním pořadatelem Ministerstvo životního prostředí. Malíř a grafik Jiří Máška bude vystavovat během letošního filmového festivalu v Cannes. Strakonický malíř, grafik a sochař Jiří Máška je přesvědčený, že jeho dílo naplno pochopí až budoucí generace. Snad o to víc ho potěšilo pozvání na výstavu do Cannes u příležitosti 77. ročníku Mezinárodního filmového festivalu. Máška na ní představí dva nejnovější obrazy, z nichž jeden speciálně namaloval pro Cannes a nazval Jezerní duchové. Každoroční výstavy během prestižního filmového svátku na jihu Francie pořádá Heinz Pleiner, majitel galerii ve Vídni, Mnichově, Paříži a Londýně, který Jiřího Mášku pozval. Ten jako jediný bude v Cannes reprezentovat výtvarníky ze střední Evropy. Jsou tam Francouzi, Američani, Argentinec nějaký, jeden Němec, Holanděn, Belgičan, no, 10 lidí takhle. No. Tvorba Jiřího Mášky je kritiky vnímána jako abstraktní expresionismus. On sám sebe považuje spíše za surrealistu odkojeným Salvátorem Dalím. Realisticky pojatou krajinu namaloval poprvé a naposledy v 17 letech. Takže tohle byl poslední obraz krajinky, kterou jsem kdy maloval v roce 72, když mě bylo 17 let a v podstatě jsem řekl, tak už nikdy krajiny dělat nebudu, protože ten, kdo maluje krajiny, malovat neumí. Tam, když uděláte chybu, tak to nikdo nepozná. Když děláte portrét, tak je tam znát úplně všecko. To prostě musí být profík na portrét. A od té doby samozřejmě si taky myslím, že krajinka je sice hezká u někoho do bytu, třeba si někdo dá, ale já si myslím, že v obrazi, a Degas to hlavně říkal, že malíř, sochař, básník, grafik musí být zrcadlem doby. To znamená ukazovat, nastavovat a vyjadřovat své názory. To už si myslím, že dělám, jo. Těma věcma, který maluju. No. Máška je osobnost, která se nebojí říkat své názory nahlas. Když se mu něco nelíbí, dovede se bez servítků vyjádřit k aktuálnímu dění u piva i bez něj. Máškův ucelený, emotivní a filozofický pohled na současnost ale dostává konečný výraz až v jeho ateliéru. Pojďme ke sportu. Strakoničtí extraligoví házenkáři odehráli svůj poslední zápas sezóny na domácí půdě. V obloukové hale nastoupili v rámci 9. kola play-out šance extraligy proti Jičínu. Zápas skončil prohrou 28-32 pro Strakonice, které tak nedokázaly udržet jarní domácí neporazitelnost. Já jsem si představoval trochu jinačí zápas a chtěl jsem, aby
jsme byli trochu víc hladoví než ten Jičín, když jsme byli prostě doma, byli jsme agresivnější ve obraně a to se nám nepodařilo. Takže velký problémy vlastně Došky nám dělal v tom jičínském útoku, kde my jsme se s tím jako nevěděli rady, protože jsme byli nedůslední, nekompaktní v té obraně. Naopak v útoku jsme nebyli hladoví po těch gólech, bohužel i tam byla menší ta rotace, kdy některý hráči prostě evidentně nebyli v zápase, ale nešlo moc do toho sáhnout. My jsme výborně vstoupili do toho zápasu, myslím si, že opět gólů jsme vedli. Potom šel Došky dolů, takže se nám trošku vytratil ten tlak z těch spojek, což jsme si tam potom i během toho poločasu, během nějakého timeu, i v poločase jsme si říkali, že prostě nemůžeme všechno nechávat jenom na Došky. Ten zbytek prostě toho týmu musí vyvíjet tlak na tu obranu, což se nám vůbec nedařilo. Domácí se tím vlastně dostali do zápasu, my jsme byli v tu dobu dost jakoby neplodní v tom útoku, jo, takže tím se to vlastně otočil ten zápas. Samozřejmě zase jsme měli problémy v obraně s pokryváním pivota, věděli jsme o tom, že to Strakonice takhle hrajou. Připravovali jsme se na to, všichni to víme, ale zase se nám to nepodařilo uhlídat. Takže nakonec asi trošku jsme byli šťastnější v té koncovce ke konci, takže za mě super body teďko. Soutěžní sezóna se sice nepodařila zakončit výhrou, nicméně extraligová házená ve Strakonicích pokračuje i v příští sezóně. Tak my jsme do sezóny nastupovali s tím jasným cílem zachránit extraligu ve Strakonicích, protože víme, v jakých podmínkách to i tvoříme a myslím si, že vyšší cíle ani mít nemůžeme. Možná jsme trošičku koukali po tom umístění blíž playoff, aby jsme měli tu situaci teďka na konci sezóny jednodušší v playoutu, ale nepovedlo se, hráli jsme až do konce. Sezónou samozřejmě, když jsme si dali cíl zachránit soutěž, tak jsme spokojeni. Tyhle si zápasy třeba, co se stalo dneska, mě docela mrzí, protože si myslím, že jsme mohli vyhrát a užít si ten večer líp než prohrou. Budoucnost extraligové házené pro příští sezónu je jistá, ale co bude dál? Nejvyšší soutěž sebou nese i vysoké finanční náklady. Strašně bude záležet na tom, jestli město Strakonice chtějí mít ve Strakonici extraligu. To je první věc, to je zásadní a podstatní. Pokud se domluvíme s vedením města na tom, že extraligu tady chtějí, tak jsme schopní jí hrát. Pokud se nám ta dohoda nepovede, tak si myslím, že v příštím roce vidíme asi poslední soutěžní ročník extraligy ve Strakonicích. Navždy bych řekl, protože nelze to dělat bez podpory města. Velkým hnacím motorem pro strakonické házenkáře je i početná skupina fanoušků, která pravidelně chodí do obloukové haly domácí tým podporovat. A to je z našeho zpravodajství 19. týdne vše. Tentokrát se s vámi rozloučíme nahlédnutím do Panské zahrady, která byla 30. dubna plná čarodejnic.